Po 12 letech město vystoupilo z mikroregionu Dolní Poolšaví dobrovolného svazku obcí, kam patří třeba Podolí, Kunovice, Popovice nebo Drslavice. Z Uherského Hradiště do něj spadaly jen jeho místní části, Sady, Vésky a Míkovice. Členství tak nebylo pro město nijak zvlášť přínosné. Ten mikroregion řeší a je velmi důležitý pro své jednotlivé členy, pro ty obce, které se v něm sdružují. Ovšem ty problémy, které mikroregion řeší na jejich území, my máme v rámci Uherského Hradiště samozřejmě řešeny centrálně. A velmi těžko jsme se prostě hledali v aktivitách mikroregionu právě v tomto smyslu. Dobrovolný svazek obcí řešil třeba problematiku odchytu psů, který radnice zajišťuje v rámci celého Uherského Hradiště a ne pouze pro některé místní části. My jsme několikrát vyzývali i k tomu, že chceme prostě vidět smysl v tom členství, že chceme podporovat aktivity, které samozřejmě pomáhají i našim místním částem, a pominuli projekt hlásičů na řece Olšavě, tak se toho zas tak moc vyjmenovat nedá. Hlavní smysl mikroregionu Dolní Poolšaví vidí město naopak v historické sounáležitosti, folkloru a kulturním životě. A tady my naopak chceme spolupracovat. Já jsem to říkal včera i na zastupitelstvu města, že každý projekt, do kterého logicky ty naše místní části patří, my z pozice města rozhodně budeme podporovat, a to i finančně. Město svým odchodem existenci celého mikroregionu Dolního Poolšaví neohrozilo. Členství Uherské Hradiště ukončí k 31. prosinci tohoto roku na základě písemné výpovědi doručené správní radě svazku obcí nejpozději do 30. června.